Čaute lidi, dnes se podíváme na jednu recenzi na fenomén Pána prstenů. Prsten socialismus nezničí. Jde o další útok proti socialistickému zřízení. Říše zla, z níž se valí popel a dým, je průhledně umístěna na východě. Obrazem dělnické třídy, která jednotná v potu tváře buduje těžký průmysl, mají být odporní a zlí skřetové. Samozřejmě, že synáček z buržoázní rodiny nemůže vidět na těžké práci nic krásného a povznášejícího. Obyvatelé západu, zemí oplývajících mlékem a strdím, elfové, neboli aristokracie. Lidé, buržoázie a hobiti, statkáři. Žijí naopak v blahobytu, aniže vysvětleno, odkud jej získávají. A jediné, co je trápí, je hrozba z východu. Síly dobra zde představuje sbírka představitelů těchto reakčních kruhů, jejichž ruce se nikdy nedotkly pořádné práce. Jejich vůdcem je Gandalf, šiřitel zpátečnické ideologie, s jejíž pomocí udržuje obyvatelstvo v nevědomosti a strachu před pokrokem. Není pak divu, že Saruman, zastánce utlačovaných a přítel pokroku, je prohlášen za zrádce a jeho sídlo je zničeno bojůvkou fanatických zpátečníků. Když pak šíří socialismus v kraji, je chycen a bez soudu potrestán hobity, podporovanými a placenými kapitalistickou mocností Gondorem. Ale socialismus se naštěstí nedá zničit hozením jakékoliv své relikvie, i té nejposvátnější do ohně. Drž se, Mordore, obklíčený nepřátelskými reakčními sousedy! Má se jednat o recenzi na knihu Pána prstenů, která měla údajně vyjít v Rudém právu roku 1977. V Rudém právu tohoto roku se však žádná recenze nenašla. Už jen z toho důvodu, že u nás Pán prstenů poprvé vyšel až po revoluci v 90. letech. Poté se údajně jednalo o recenzi, která vyšla původně v polštině. Avšak nejpravděpodobnější varianta je ta, že někdy kolem roku 2000 někdo sepsal recenzi, jak by asi vypadala, kdyby vyšla v té době. V původní verzi však uvedl, že se jedná pouze o smyšlenou recenzi do fiktivního světa, ale pak se začalo šířit dále a skutečně nevíme, nebo pak se začalo šířit dále, ale už bez zdroje původního. Čili nikdo neví, jestli skutečně taková recenze vyšla v některém státě a tohle je její překlad, anebo jestli je to pouze smyšlená recenze, kterou někdo napsal až mnohem později. Tímto vám děkuji za pozornost, že jste toto video shlídli, můžete dát like, dislike, odběr, zvoneček, napsat komentář, cokoliv chcete, jako vždycky. A já vás budu očekávat u dalšího videa.